teda, pánové, vy víte, co chcete. Teda to byl takovej nářez. Skvělý. Děkujem. Máte skvělou image a já si myslím, že ten svět vás nemine. A zůstaňte chvilku v Čechách. Skvělý, fakt, já chci na váš koncert okamžitě. Já jdu do první řady, ale opravdu vy jste vyzrálí. To je úžasná show, vy to umíte, vypadáte skvěle. A výborně hrajete, to je prostě úžasný všecko fakt. Všecko dokonalý, ty housle. Já vám gratuluju. Image, chci tak něco říct. A počkej moc chvilku. Moc děkujeme. Najlepšie vystúpenie, najlepšie hudobné vystúpenie v show Československo má talent doteraz. Najlepšie hudobné vystúpenie v televíznej show talentovej vôbec od začiatku talentových show a možno jedno z najlepších rokových vystúpení, ktoré som v živote videl, pretože spraviť z huslí lead instrument a potom ako dokážete meniť tempa, stop timing, je to remeselne perfektne urobené a navyše vymyslené. Niečo takéto dobré som dávno nevidel. Hezký sú taky. A to sa normálne a fakt sa mi na vás dobře dívá. Děkujem, děkujem. Jde se na kupit CDčko. Tak super. Děkujeme. Skvělý. Hele, tak pojďme ještě. Děkujeme ještě jednou. Pojďme hodnotit. Já fakt nevím. Ano, ano, ano. Ano, ano, ano. Pozor, prvýkrát, čo v tejto show odznie 9-krát ano, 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 ano. Postupujete. Wow. No nářez.